Ale tady už nic není, proč tady už nic není? No nevadí. Já teď půjdu za tou holkou. Za Silou. Pojď, jedem. A to mi chybělo konečně rychlé cestování. Tak, konečně. Tak pěkný pocit konečně chodit zase rychle po dlouhý době. Hej. Jdeme to za tou Silou a uvidíme. Dobře. Když se radši slezu, ať nechci nějak zabít. Ať už tak radši umřu já než ty. Počkej, já toho vlka taky budu pak ochočovat. Počkej, to jsem nechtěl. Tady mám porazit, že jo? Takže možná ho tak budu mít pak ochočenýho. Jo, tak na to se těším. Bude se ochočovat spoustu zvířat. Co s tím mamutem? Jo, počkej, jsem tě prvně kladuši a pak toho medvěda. Já si, že to nesplním. Ale jestli tohle to bude poslední úkol od Sily, tak já bych mohl udělat to, že já bych šel tak ty Sile. A pak bych teoreticky mohl plnit tady ty věci. Že toho medvěda, ještě ty vlky a ještě mamuta, že? To bych mohl. Doufám, že to vadit nebude. Aspoň, ať to je ještě nějaký příběh, že jo? Co tu je? Co jsi zač? Já mám severní žlutý list. Pojďte sem, chlapci. Jdeme vás zbít. Žlutý list mám najít, jo. Ty jsi až takhle silný. To směš jít rovnou. Počkej, ne, já nechci jezdit. Jo, já jsem ho rovnou sebral. No tak to vidíš. A musím rychle se na ten žlutý list. Mně začíná být zima. A, to je něco. A. To byla pás, nebo co? Ej! Hej, ale už, ale. To je krásné setkání.
kouzali. A moje věci. Ne. Jako co mám dělat? A. Tak ti doma jsou hrozně blbci. Když tady mi nechávají cestu ven. Asi. Ne, počkej. Vlastně. Počkej, mám získat lezecký ten, jo. Aha. Jste fakt hrozně hloupý. Hej. Kdo? Tak. Hej, bacha. A, krásné přistání. To je tady, to je stopa asi prostě, co? Vlastně nic speciálního. A. Moje zbraně. Moje zbraně. Proč to mám zamčený? Tak já se rovnou stáhnu, že jo? A to je něco je, ale. Já nic, já tam nemůžu. Asi ani takhle, co? A. Jdeme. Jsou stopy, jasný. Tady vedou stopy. Tak. A do háje. Hej. Už nemůžeš se trefit. Můžeš mě nechat, můžeš jenom přestat zjedovávat. To je můžu utíct. Ok, já jdu prostě utíkat. Já jdu prostě utíkat, mějte se. S Bohem. To je krásný teplíčko. A to... To bych měl zlikvidovat, protože tady... Je krásný teplička a rychle jdu utíkat dál. A kontrolní bod. Krása. Ale ne, co ty tady chceš? Já to dám na sraba, já budu utíkat. A... Utíkej. Utíkej. Tak jako jsou cutscéna. Ale prosím, když tam mi to nespojiluje, jo. Och, to je asi úplně bejt nechci. Tak, tady skočím. Koukej se, jak tady krásně jim uteču, jo. Koukej se. Utíkej. Počkej, jak jako zabijte? Se zbláznil. Ok. Ne. Ne, ale jo, jakoby zabil jsem ho. Jasně, zabijte s kým strašce, chápu. Už to vyrobit? Hej. Můžu.
Jo, jo, chtěl. Ten si pokojně pohubkává. A přesně vím, jak ho zabiju. Chytej! Takže utíkám, mějte se s Bohem. A... Ješ. Ješ, nespomaluj. Hej. Okvěleč se, nespomaluj ale nějak. Hej. Jo, počkej, tamhle je to, chápu. Běž nahoru, běž nahoru. Dobrý. Dobrý. Jo, počkej, jako tam ti dva, jak jsem ho měl zabít, jo. Já jsem se říkal, co tam dělali, no. A jsem venku! Jo! Dostal jsem se ven! Tak! Joha! A kdy ho jako zabijeme, nebo co? Arohae. Vstup vás zavede do vlasti Udamu, kde vládne... ULL. UL. Dobrá. Takže to by bylo, ale to splním až potom. Teď si řekni ty. Chceš, abych šel na medvěda, vlky nebo mamuta? Vyber si ty. Teď bych se chtěl věnovat lovení. Teď bych se chtěl věnovat lovu. Tak si můžeš vybrat mezi těma věcma. Mezi těma zvířatama. Na koho bych měl zaútočit? Vlk, medvěd nebo mamut? Vyber si. A počítej, mám nějaký další úkol. Nemám. Mamuta. Děkuju. Já počkej, já tady mám toho šamana teďko. Teď to jsem asi fakt musel splnit ty dva, že jo, protože já teď tady mám toho šamana. Ale tak dobře, tak já jdu na toho mamuta, děkuju ti moc. Když si říkáš, že to je hodně těžký, tak ti moc děkuju. No. V tom případě bych si měl pořádně připravit, ne? Tady pozorek si vezmu. Připravím se. Už je to, já můžu jít u toho. Jaký ten pasourek si ještě vezmu? Tak. Vyrobím si ještě oštěpy. O, to mám všechno. To si ještě dovyrobím. Zase nepoužívám. No dobrý, ale já si myslím, že můžu teda jít. Tak já jdu na to. Doufám, že tady budu mít toho. A jenom bych se chtěl zeptat, kolik to stojí těch červených listků oživit, když tak toho šavu zubáka. Já chci jít. Sem chci jít. Jde se lovit mamut.
jsou mamuti. Takže od těch se budeme držet hodně dál. Že teď jdeme lovit jedno silného mamuta. Který má 4 kly. To je asi ne. Tady myslím. No, tak ono mám i na tom mám pocit, že i na tom obrázku jsou ty 4 kly, no. Když bych se koukal na ten jeho obrázek. Když se na něj kouknu. Tak právě mám pocit, že tam jsou taky ty 4, no. Takže hurá! Ok. Tady nic. Jo, počkej, já kam já jdu? Tady já si nechci úplně, ne? Vlastně kam já jdu? Ach jo. Já bych měl jít asi dolů, protože já tam půjdu podél vody, že jo? Takže já bych měl chtít asi jít níž. Ještě níž možná. No jo, možná ještě níž, no. A nebo ne? Spíš jo, si myslím. No děkuji, že mi věříš. Vážím si toho. Ale teď tady půjdu bezpečně dolů, ty se koně pak teleportuješ, jo? Protože tady bych tě akorát zabil. Tady se sklouz... A ne, počkej, tudy ne! Dobrý. Já se napamana... na pana mamuta. Doufám, že tam budu mít nějakou pomoc, aspoň nějakou toho šalou zubáka. A, ty můžeš si skákat! Jem. Na mamuta! Je, já jsem asi zabil, co? Nezabil? Dobrý, nezabil. Vzhůru na mamuta. Těším se hrozně moc. Jsem hrozně natěšenej. Jasně, já vím, že v blízkosti je lovko, když teda zvířat. Ale ono je škoda, že toho mamuta nebudu mít ochočenýho. To zrovna toho bych měl mít taky ochočenýho. Chtěl mít taky ochočenýho. Pane mamute. Plus, slyšel jsem, že tady je někde mamut. Jdeme na to! Lov mamuta s krvavým klem. Už zase další stopy. Ale vypadá děsivě trošku, no jak má 4 kly. Vypadá trošku děsivě, no. Tak já tady se jdu dolů. A pojď sem, já budu potřebovat pomoct. No jo, počkej, jestli to doufám, jo. Aha, je, vy tady musíte prostě oxidovat.
pojď sem, prosím tě, já tě vylečím. Já toho masa už moc nemám, ale. Tady prostě musíte co bejt. Nech ho bejt. Jdeme dál. Tady někdo běží. Chtět čím asi. A tady je člověk. Já půjdu tudy. A půjdu jezevec, ten se mi bude hodit. Ten se mi bude hodit určitě. To potřebuji na nějaký ten výrobek, že jo? Tak, výroba. A vědom si tady tohleto. Ne, já budu lovit opice. A já nemám tělo, aha, takže... Pěkný. Hm? Když tady už poběží, jo. Necháte být, že jo, vy jste hodný. A tamhle je. Jdeme na něj. Nech mě bejt. Nech mě na pokoji. Budem se tady krásně točit, jo, chceš říct. Říkám, nech mě bejt. Chceš, že tady trefím tím letím. Je, můžeme se přestat točit, prosím. No, to ti nic neudělá, dobře. Já mám nápad, když na tebe skočím. Akorát to zkusím, za zkoušku nic nedám, že jo. Hej. Děkuju, konečně se skočil. Ne, on zabije mýho... Ne, šavl zubák, ne. Ne, on... No, teď jsi to pokazil. Týpni. Pojď sem. Rychle za tygrem. Ale celkem dost mu ten tygr ubral. Jako dobrý, to je fakt dobrý. A dám ti polovinu, dobře. Já musím pronásledovat, dobře. Jdu ho pronásledovat. Hej. Pěkný. Pěkný fontány, no. Rychle běž, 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 běž. No kopí už nemám, ale ty počkej, už to vyšipit taky, jo. No počkej, to dává smysl, no. On se ohně sice nebojí, ale to nezná, že mu nemůže ublížit. Začíná být trošku zima. Hej. No já prostě střílím do svého tygra, proč by ne? Pojď sem, jezevče. Nemám tě rád. Vzhůru za mamutem. O, co to je? Aspoň že tak. Je začíná být zima.
Mohl bych to tady třeba zapálit. A tady je ohýnek. A. Počkej, já to teoreticky jako můžu skazovat, jo, teda. Že bych tady neschodil tady ten sníh. Jestli to bych teoreticky mohl, jo. Tak to je ale potom dobrý. Kde seš? Ale tady jsi zaseklo. To mě neříš, že se zaseklo. A tak to ti pěkně ublížilo. Teď poběží za mnou, co? Sakra. Já vím, no, pozor, zima. To už mi je krásný teplíčko. Hej, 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 hej. Nech mě bej. Pomoc. Prosím, ne, mně sem se jí nepovede skočit. Já chci oživit toho šalozuba. Jenže s mamutem v zádech to úplně nejde. To je chytrý. Díky za radu. Běž už do háje, mamute blbej. Nemám tě rád. A kde jsi maso? Nemám kopí už. Počkej, on utíká. Proč utíkáš, kam utíkáš? Pojď sem, prosím tě, musím tě vylečit. Jo, dobrý, jsi hodnej. Nádej si maso. Jdeme za slonem, teda mamutem. Ne, žádný slon, je to mamut. Hej, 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 hej. Co jako myslíš o sobě? Jen bej! Hej. Ne, prostě mám úplně nezabije, ale tady ten mě skoro zabije, prostě. Pojď sem. Ono by bylo dobrý, kdyby jsem ho zabil, aspoň bych měl další kůži. Maso si beru. Dobrý. Kde jsi šalo zube, pojď sem. Jsi ho zabil? A doufám, že jsi ho zabil. No, teď už to je jedno. Musím stejně jít za ním, takže... Hele, a kdo podle tebe je tak nejtěžší z těch všech čtyř? Můžeš mě nechat na pokoji. A... Děkuju. Levhartí kůže a můžu upgradeit. Krásný výroba. Opasek napalit! A je to. Další věc na max. Haha. Další věc na max. A už bývá jenom 4, který můžu dát na max. A 2 tady musím objevit. O, dvojtyší? Jo, akorát ne objevit, ale... No jakoby objevit, no jakoby. On už je tady. Hej, ale nech mě bejt.
OK, jdu pryč, měj se. A pomoc. Počkej chvilku, já tě hned zachráním. A do háje. On je po mně. Čili proč přeskakuješ? A pomoc! Ten mám už podle tebe nejtěžší, jo? A je mrtvej! Mám, že u tebe jsem jednou umřel, co? A tady mám u toho jsem neumřel ani jednu. Zabít. Tak a mamut je mrtev. Mamut je zabit. Chudák mamut. Ode se masa! Tak a to by bylo. Další mám hotový, další mám za sebou. Tak to si se zeptám. Zase, chceš vlka nebo medvěda? Koho bys chtěl dřív? Vlk nebo medvěd, vyber si z těch dvou. A já si ho ochočím. Ale jo, dneska jsem toho zase udělal hrozně moc. A tady je stanoviště. To budu... Aspoň mám to na další stream další. Tady můžu tohleto a tohleto, jo. Krása. Medvěd. Dobře, tak jdu na medvěda. A mně možná přišel lehčí ten. Mamut mi přišel lehčí než šavlozub. Nevím, přišel lehčí. I když nevím. Mě to přišlo takový stejný. Mně ani jedno nepřišlo takový těžší, ani nic lehčí. Tak, tohle zase dám. To mi došlo samozřejmě, že jo? Dobře, tak teda jdu na médu. Na předposlední zvíře. A hrozně mě mrzí, že ani toho mamuta nemůžu ochočit. To by bylo hrozně skvělý. Jo, dobře, tak čau. Jsi to užij. Zavolám si k sobě šavozubáka. Jsi zlej, co? Ty jsi zlej, ty nejsi se mnou. Jo, nech mě být. Nech mě bejt, pomoc. Krásno jsem dostal za ním nahoru vlastně. Tak já se musím tady obejít takhle. Dobrá. Nevím, co tam děláš pod sem. Takže jak tady, já musím teda sem po cestě. Na druhou stranu. Jo, počkej, na tohle se projedu. Kde seš? Pojď sem. Budu potřebovat pomoc, jo. Ale, já mám tak mu úplně vylečím.
A dobrý. A počkej, to je ten chlupatý nosořežec. To je dobrý, ten je aspoň mrtvej. Už je zadarmo. To se vyplatí. A teď poběžím za tím medvědem. Jenom pár metrů, a jak jsem to měl v plánu pak tady? Tady pak jsem chtěl jít doprava a tady to teď budu takhle cikcak. Tak, tudy teď. Nechci ho zabíjet. Pak tudy. A nakonec. Já jsem mohl hned. Tak já půjdu tam nahoru. Tady je média, ale to mě nezajímá. Tady je mamut, ale to mě nezajímá. A jo, doleva. A pak doprava po cestě půjdu. Dobrá. Jo. Dobrý, jdu správně. Když půjdu tady po cestě. Žádná cesta není, co mi lžete. Tak já teda půjdu sem. A tady by měl být, jo. Údajně. No, fakt, že se neutopíš aspoň. Teď jestli jak ti svítí ty oči ve tmě.